Guten Tag, zdraví vás Ondra z rodinné personální agentury Grunstein a vítáme vás v roce 2024, kde na pokračování nové série jsem si vzal na výpomoc meine Schwester. Servus, já jsem Tereza. Dneska si povíme něco o svářeči a na konci tady toho videa se dozvíte, kolik si vydělá v Česku a kolik si vydělá v Německu. Můžem? Musíš, hej rejžo, funguj trochu. Říkám. Svářeči jsou takový borci, kteří drží kusy světa pohromadě. Na pozici svářeče je nejdůležitější bezpečnost. Bez takové kukly to pro vás může znamenat pekelnou noc, jako jsem si zažil sám, když jsem se snažil vyfotografovat naše svářeče. Počkej, jak jsi kvůli tomu volal tu záchranku? No. Ondro, jak to vypadá se svářečima v Česku? Já jsem se díval na platy v Plzeňském kraji pro svářeče a pohybují se od neuvěřitelných 19 000 hrubého do